Dobrý večer, je 20. srpna 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 3. 72. 9, 67, 39, 24, 62, 2, 21, 71, 31, 75, 64, 46, 5, 28, 63, 66, 16 a číslo 35. Ve hře Šance milion losujeme toto šestý číslo. Všem šťastným výhercům srdečně blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Ve hře Šťastných 10 můžete každý den získat až 100 milionů korun. Mějte se hezky a na viděnou.